Taky kameru, ale. To je taky nízko, vole. Jo, pani? Jiný Jirka hrám sem nepasuje, přimáš pravou věc. Věď ne. Jo. To je přejedu. Thank you.
tohle takovou kolej, že už se s ní nemohl jen. Já se mi udělal, no už je. Jo no, když jsem udělal takovou kolej, že už ji nemohl vylézt ven. To jsem ti nedal. Říká, že tady už je to jenom na obě ruce, jo. Dobrý. Na to si jsou fakt dobrý, hele. Já to nechápu, jak mi to věci chytne někde. Na to si stoupí, normálně. To je to může to prostě si děláte prdel, ne? No to je dobrý, ne? Ještě, že mám zimní tretry, ty vole, do které jde na tyče. Já ho budu chytat, jo. Na to si světě nemá. A jo, a tam jezdí ho se dají. Jdou, vole, prdele. Odtočí, já tady mluvím, jako ten dležitý. Omlouvám se za ten slovo. No dneska tady nebudou pečený maso a to jo, tady dostali paňáky. Pivko, ty vole. Vyser se na to, ty vole. Kurva, já se nemůžu zatvatnout, do prdele. Ještě mám, že mám tu zbývní boty, ty vole. Ten byl dostatečný kusel.
kaká, ty vole. Do černého. Ty kameny se vykladí tady na konci kuku, bacha. Že? Že se vykladí. No, že to nejde sprý. No. Ale jak už to pojede, ale pak už je to horší. Dějte si takhle, já si stěl, to bude... Tam na konci, tam už to nejde sprý. Vám jsme různý žení živu, my jsme mohli stavit mosty, vole, přes to, přes nil. Přes nil, když je na suchu. Přes najlonky. Vy jste to udělali tady, jako, já myslím, že nebo. Ještě tam je ten rokej. Dobře jsme jim to vymysleli, Lejzo. Myslím si, že se na to budou... Že to nezaslouží ani. Dálejte perly sviní. Ty máš vždycky takové rozkroky, ty vole. Dober. To tam? Go. Ty vole. Jak jsem vstál a čekal jsem, kurva, co se bude dít. Ahoj. To je mokro. Jsem tam po koleno, ty vole, pravou. Jo. Ty chceš, abych se udusil na ohlíškách, ty vole. A to studí. Tak jedu. Máš náhradní ponožky? Já mám náhradní ponožky. No, ty boty, jo. Na boty serou, ale... Dělej, nedělej vlastu, hele. Já to teďka nechám, protože to nemá smysl. Mhm, jasně. Můžu padat, že se budou hory zelené, když mi to jedno. Teď, já jsem si teď nabral až po pahlu. Já nevím, proč jsem na konci jako nepřijel, jak jsem si to tak užíval, jo. Já nevím. Nějakou hnusnou nezdravou topinku. Ne, topinku, to je tlačenku. Já bych si dal tlačenku. Co ty?